V sobotu 24. srpna se Orlovský lesopark rozzářil všemi barvami. Letos poprvé k nám dorazila akce s názvem Rainbow Run. Šikovní organizátoři si pro návštěvníky připravili 3 běžecké okruhy. Pro nejmenší 1 kilometr, 2 kilometry určené pro rodiny s dětmi a pro zkušenější 5 kilometrů. Nyní se nacházíme na prvním letošním ročníku Rainbow Run v Orlové, kde probíhaly klasické 3 běhy, to znamená kilometr 2 a 5. Byla tu spousta soutěží pro malé i velké a nyní probíhá afterka s DJ Lovou. Co se týče účasti, jsme velmi spokojení, počasí vyšlo nádherné a lidem se nejvíce samozřejmě líbilo duhové nebe a naše oblíbené hasičáky. Určitě bych chtěl poděkovat vedení města, hlavně panu Gariovi, ředitelce kulturního domu paní Hečkové, našim partnerům, mému týmu a v neposlední řadě městské policii v čele s panem Kaniou. Děkuji moc. Celou akci doprovázel DJ Lova, jež účastníky povzbuzoval nejen k běhu, ale i k dobré náladě. Před každým během proběhla společná rozcvička, aby byli běžci řádně připraveni. Vstup do areálu letního kina byl zdarma. Pro děti byl připraven doprovodný program plný soutěží a her. Proběhla soutěž ve skládání duhy nebo nafukování barevných balónků. Pro dospělé byla připravena chill zóna či stánky s občerstvením. Kromě běhu se návštěvníci mohli těšit na duhovou party a afterparty, kterou opět rozjel DJ Lova. Suprově je pro mě poprvé, nebo respektive podruhé bomba. Super atmosféra lidí. Já jsem nadšená, sice mám plný nos křídy, ale je to super. Je to tu fajn? Já myslím, že to je naprosto super a že by mělo být daleko víc takových akcí, kde by lidi mohli sportovat a takhle si to hezky užít. Jako. Určitě to byla skvělá akce a na té akci jsem byla úplně poprvé a budu moc ráda, pokud znova budu mít možnost navštívit tuto akci. Odkud jste přijela? Střince. Chtěla byste, aby se tato akce konala znova v Orlové? Určitě. Co nejdřív. Já si myslím, že každá akce, ať už kulturního nebo sportovního charakteru, Orlové jenom prospěje. A určitě ano. Rainbow Run v Orlové rozhodně nastavil vysokou laťku a doufáme, že to v barvách duhy společně rozjedeme i příští rok. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová.